Poledne. Já se pokusím navázat na ty přednášky, které jste tady měli předminulé a minulé, to znamená nejprve od paní Dvořákové a potom od pana profesora Buška, který tady vám přednášel o Ferdinandovi I. Habsburském, jeho nástupu na český panovnický trůn a o vzniku habsburské monarchie, nebo té podunajské monarchie v první polovině 16. století. Já se dostanu v čase malinko dál, do konce 16. a do první poloviny 17. století a pokusím se vám tady představit jednu osobu, jejíž jméno jste pravděpodobně slyšeli a ukázat nebo nasvětlit vám tady tu osobu právě v kontextu jeho života a jednak jeho působení ve službách vládnoucí habsburské dynastie. Tou osobou, jak si tam přečtete, Vilém Slavata z Chlumnu a Košumberka, jeho životní data vidíte. Je to člověk, který je v obecném povědomí známý jako jedna z obětí pražské defenestrace z 23. května roku 1618, kdy vzbouření čeští stavové se rozhodli radikálně skoncovat s některými radikálními katolickými českými místodržícími a dá tak najevo jaksi nesouhlas s podobou habsburské vlády v Českém království. Ten Vilém Slavata žil poměrně zajímavý život, takže ten se vám tady pokusím naznačit zhruba v takových 6 bodech. Byl jsem instruován, že přednáška by měla mít asi 1,5 hodiny, takže každému tomu bodu bych rád věnoval zhruba tu 1/4 hodinu. Jinak velmi prosím, pokud byste něčemu z toho mého výkladu úplně nerozuměli nebo se chtěli na něco zeptat, tak se v žádném případě neostýchejte. Já naopak budu rád, protože si trochu ověřím, že jako to, co říkám, je pro vás rozumitelné a nakonec i se stává, že těmi vašimi nebo dotazy z publika se můžeme dostat jako k nějakým zajímavým dalším tématům nebo otázkám, které třeba vás zajímají víc, než jsem já do toho svého výkladu zařadil. Takže já se vám pokusím, když tak vyhovět. Samozřejmě jinak čas na nějaké dotazy pak má být i na konci té přednášky, ale fakt se jako nestýjte a klidně jako promluvte rovnou. Já to mám i celkem rád. Na tom obrazu, který je namalován posmrtně, vidíte Slavatu už jako v poměrně pokročilém věku. Ta jeho životní data vám prozrazují, že on se dožil 80 let, necelých 80 let, což byl na svou dobu značně vysoký věk. Je tady zobrazen už jako nositel řádu Zlatého rouna, který získal ve 40. nebo do počátku 40. let 17. století jako jeden z, řekněme, významných českých šlechticů. První bod bude věnován jako jeho rodině, výchově a zahraničním cestám, takže se podíváme na, řekněme, otázku výchovy, vzdělání českého šlechtice, potom se dostanu k jeho náboženské konverzi, protože on byl původně, jak tam vidíte, vychováván učení jednoty bratrské, nicméně v roce 1597 ve svých 25 letech se přidal na katolickou stranu. Já se v tom prvním bodě zmíním o jeho rodovém původu a potom v tom třetím bodě na to navážu jeho příchodem do Jindřichova Hradce, protože on nebyl jako tamní rodák, ale výhodně se tam přiženil a řekneme si něco o, jak ti šlechtici, řekněme, navazovali na své dědice, nebo na své předky, jak jako využívali to jejich dědictví k svému, řekněme, společenskému utvrzení svého společenského postavení.
Na to ve čtvrtém bodě navážu kariéru v habsburských službách, abych vám teda jako představil to, proč vlastně tím Vilémem Slavatou je vhodné se zabývat. V předposledním bodě potom zmíním něco o jeho potomcích, částečně nezbedných, proč si nepokračovali v díle svého velkého otce a na konci v posledním bodě se dostanu k odkazu, to, co tady potom Vilému Slavatovi vůbec zůstalo a to, co on i sám po sobě chtěl už jako starý muž a vdovec zachovat. Nejprve možná obecně k tomu, proč se vůbec takovýmhle tématem jako má cenu zabývat. Proč se jako my historici něčím takovým vůbec zabýváme, proč nás to jako zajímá. On ten Vilém Slavata samozřejmě nepoutá pozornost jenom dneska. V historiografii se to jméno objevuje pravidelně už od konce 19. století, protože, já se k tomu dostanu víc v tom 6. bodě, on po sobě zanechal velmi rozsáhlou písemnou pozůstalost. My k němu máme prostě ohromné množství pramenů, které, troufnu si říct, nikdo ještě nepřečet a otázka, jestli je vůbec někdo přečte, protože to je opravdu jako strašně moc. Profesor Bůžek tady asi v minulé přednášce mluvil zejména o Ferdinandovi I., o Habsburcích na českém trůnu, o jejich, řekněme, společenské politické reprezentaci, o jejich dvoře a já se na to pokusím navázat tím pohledem právě, kdo ten dvůr vlastně tvořil a jakou roli na tom dvoře hrál jeden z českých šlechticů, teda v mém případě už ten zmiňovaný Vilém Slavata. Když Ferdinand I. Habsburský v roce 1526 získal jak svatováclavskou, tedy českou, tak svatoštěpánskou, tedy uherskou korunu, tak to své dosavadní panství, nebo to území muž dosud vládl, tedy rakouské země, vlastně velmi rozšířil teritoriálně. Současně ale vlastně do toho svazku zemí, jimž vládl, přidal jaksi velmi rozdílně spravovaná území. A vytvořil monarchii, pro kterou my dneska používáme, nebo jedno z těch označení tady toho územního celku, který mu ten Ferdinand už od toho roku 1526 vládl. A říkáme tomu kompozit monarchie, v angličtině tedy něco jako složená monarchie. Tam si musíte představit pod tím to, že ty jednotlivé země, kterým on vládl, do té doby měly velmi rozdílnou strukturu, velmi rozdílnou správu, velmi rozdílnou vlastní jako stavovskou reprezentaci, to znamená tu vládu, která je spravovala, a ten Ferdinand I. jaksi potřebuje nějakým způsobem vytvořit nějaký tmelící prvek, co tu monarchii bude držet pohromadě. On má samozřejmě možnost respektovat ty struktury, ty instituce, které v těch jednotlivých zemích byly. Tam se ale musíte představit, že jenom v rakouských zemích to jsou 3 územní celky, řekněme ty dědičné země, to znamená z dnešního pohledu Horní a Dolní Rakousy, pak byly vnitřní Rakousy, Štýrsko, Korutany, Kraňsko a potom ještě ta území jižněji, a potom přední Rakousy a ty Rolsko s centrem v Innsbrucku. Takže už jenom v těch Rakousích to byly 3 územní celky, které měly svoji vlastní stavovskou reprezentaci. Měly svoji vládu, měly své zemské sněmy, na kterých se ta reprezentace schází. V podstatě jako by dnešní parlament, když jako to budu hodně přenášet. A teď on získá Uhry a získá české země, s tím, že ty české země tvoří vlastně Čechy, Morava, Horní a Dolní Lužice a Slezsko, byť tam je to trochu složitější. A tady zase je nějaká vlastně reprezentace, která ty země tradičně spravuje. A teď si představte, že jenom on, kdyby chtěl vlastně vždycky přijet na každý ten zemský sněm, aby se tam s tou stavovskou reprezentací bavil, tak by nedělal nic jiného, než by prostě furt objížděl ta jednotlivá teritoria. Protože ten zemský sněm se třeba v Praze koná 2krát do roka. A tam by před ním předstoupila ta stavovská reprezentace té které země a vznesla nějaké požadavky, třeba politické, ekonomické a další. A ten panovník by se tam s nimi musel bavit. Tak
jako Ferdinand I. velmi brzy pochopil, že takhle tu zemi spravovat úplně, nebo to teritorium, tu monarchii spravovat nemůže. A předpokládám, že profesor Bušek tady o tom mluvil už v roce 1527, tedy hned ten následující rok, co se stane vládcem tady toho složitého konglomerátu zemí. V té Vídni založí, případně renovuje některé úřady, které budou tu monarchii spravovat centrálně. To znamená vlastně ne zvlášť pro Čechy, ne zvlášť pro Moravu, ne zvlášť pro dědičné rakouské země nebo Uhry, ale prostě skutečně jako v té Vídni učiní to centrum té monarchie a odtud budou potom spravovány ty jednotlivé země. Takže předpokládám, že už tady zaznělo, v tom roce hned 1. roku 1527 vydává dvorský řád, kde tedy zakládá některé nové instituce, to je dvorská komora, tajná rada a dvorská rada. Dvorská komora byla naprosto klíčový orgán, protože spravuje peníze. Ty peníze, já tom jako nechci do toho úplně jako dneska zabíhat nějak moc, ale prostě ty samozřejmě on potřebuje pro tu svoji vládu a teď, aby se nemusel právě bavit s těmi reprezentacemi na těch stavech, tak založí jednu centrální instituci, dvorskou komoru v Praze, která potom následně si založí svoji pobočku v Praze, která spravuje české země. Ta česká komora vlastně první, skutečně jako byrokratizovaný úřad moderního střihu, nikoliv jako nějaká tradiční zemská instituce. Co je potom klíčové, a já na to narazím u toho Viléma to je tajná rada. Tajná rada je velmi v tom 16. ještě v první půlce 17. století naprosto exkluzivní klub, velmi úzký, možná by nám strčil prsty i jenom jedné ruky, při nejhorším dvou, lidí, kteří vlastně o všem rozhodují. Který on má okolo sebe a radí se s nimi takřka o všem. To znamená, když do tady ty instituce máte přístup, tak jste v centru moci. A skutečně jako pro celou monarchii. Utváří se tam zahraniční politika, utváří se tam domácí politika, všechna klíčová rozhodnutí a samozřejmě klíčové toho slovo tam má panovník. Dvorská rada tam je to trochu komplikovanější, protože tu jsem se založil, ale nakonec se mu podařilo ten vliv prosadit pouze pro ty rakouské země. Toho byla odvolací soudní instance a tam to bylo trochu složitější. Některý reformuje, ale dvorská kancelář také. Takže vlastně to jsou ty úřady, kde on chce soustředit moc, tak aby ta monarchie byla nějakým způsobem centralizovaná, aby on nemusel objíždět celé ty země a mohl vládnout skutečně pouze z té Vídně. Ty úřady on potřebuje obsadit oddanými, loajálními lidmi a v případě Ferdinanda I. a potom i dalších Habsburků je to vesměs šlechta. Ta šlechta se skutečně stává naprosto klíčovým jako pojedlem té monarchie, protože právě ta jemu loajální šlechta z různých částí monarchie obsazuje tady ty klíčové úřady a získává jako netušenou v podstatě moc, která je ale vykoupena tím, že musíte být v té Vídni. Když se podíváte, nevím, jestli o tom profesor Bužek hovořil, jak na to reaguje česká šlechta, ta česká šlechta do té Vídně nechce jezdit. No, ta česká šlechta je zvyklá, že 2krát ročně přijede do Prahy, kde se koná zemský sněm nebo kde se koná zemský soud, kde se ona rozhoduje o těch českých věcech a ty dvorské úřady dlouho stojí jaksi mimo její pozornost a mimo její zájem. Ono se to něco malinko začne dít v polovině 16. století, ještě za Ferdinanda, kdy jako první čeští šlechtici pochopí, že ten vídeňský dvůr je skutečně ta klíčová instituce, to klíčové centrum moci, u kterého je třeba být. Těch prostředků, jimiž Ferdinand I. a následně i další Habsburkové tu šlechtu připoutávají k tomu dvoru, je jako daleko více. Kromě té kariéry sem patří ještě třeba nadnárodní sňatkové aliance, to znamená, že Habsburkové celkem cíleně se snaží podporovat sňatky těch předních šlechtičen z různých částí monarchie, tak aby jaksi propojovali tu šlechtu navzájem nejen jako samozřejmě z rakouských zemí, z českých zemí Uher, ale i s některými
s přátelenými, řekněme, teritorii, jako jsou třeba Wittelsbachové v Horsku a jinde. Jo? Takže jako výsledkem těch Ferdinandových snah, ať už je to nějaká centralizace nebo byrokratizace, je skutečně jako dvůr, jako centrum moci. Ten dvůr sídlí prakticky trvale ve Vídni, samozřejmě občas jako ten panovník někam jde, tak s ním někdo cestuje do říše nebo jinam. Na druhou stranu ten dvůr jako velmi pozoruhodný sociální mikrokosmos, který se skládá jako z mnoha lidí, různých ambicí, schopností, dovedností, z různých teritorií, kterým ten Ferdinand I. vládne, případně jimiž vládne i jeho bratr Karel V. A to, že jako pochopíte, že ten dvůr je to klíčové, kam se chcete dostat, to klíčové centrum moci, kde byste se rádi uchytili, tak to v žádném případě není automaticky, že se vám to podaří. Protože tam je strašná konkurence. Je tam skutečně jako ohromná konkurence. Já se pokusím toho Viléma Slavaty ukázat, jak on s tou konkurencí se snažil vyrovnávat a jak se mu to nakonec nepovedlo. Ta šlechta, která se tady prostě utvoří, hlavně potom v té první polovině 17. století, kdy ten Vilém Slavata uskutečňuje tu svou politickou kariéru, už je z velké části jaksi nadnárodní, minimálně tím, že není uzavřena v nějakých jako českých zemských hranicích. Projevuje se to samozřejmě v jejich sňatkových hranicích, projevuje se to v jejich jazykové výbavě, projevuje se to třeba v tom, že vlastní majetky v různých částech monarchie současně, jsou členy stavovských obcí v různých částech té monarchie, už to není pouze ta česká zemská úzce ohraničená nobilita. Ona ta šlechta, jejíž součástí Vilém Slavata byl, prošla v 16. a na počátku 17. století velmi jaksi dynamickým vývojem. Někdy od roku 1500 de jure, formálně potom v té první polovině 16. století se rozdělí česká šlechta na vyšší a nižší šlechtu. Pro tu politickou kariéru je klíčová ta vyšší šlechta, protože v té době, pokud jste chtěli dělat politickou kariéru, tak jste ji většinou udělali za své peníze. Některé úřady i v té zemské, i v té dvorské oblasti byly placené, ale velmi málo. Rozhodně to nebyl žádný zdroj příjmu, na který byste se mohli spolehnout. Tam se počítalo s tím, že ten šlechtic vlastní pozemkovou doménu, která mu vydělává, a on ty prostředky investuje mimo jiné do své politické kariéry. Navíc, i když ty úřady třeba byly placené, tak prostě to vyplácení reálně neprobíhalo a kolikrát ty šlechtici prostě ještě jako upomínali vlastně, aby jim za nějakou dobu zastávanou v tom úřadu jim vůbec jako byl nějaký plat poskytnut. Česká šlechta dovede před rokem 1620, tedy v té době té stavovské monarchie, celkem účinně bránit inflaci těch titulů a zejména příchodu říšské titulatury do českých zemí. Přestože tady máme některá knížata, která se sem dostávají, tak nadále díky snaze Českého zemského sněmu i nadále jsou považováni za rovny českým pánům. To se změní po roce 1627, po bitvě na Bílé hoře a vydání obnoveného zřízení zemského, kdy vlastně sem jednak přichází říšský titulaturní systém a navíc ještě ten dvorsko-zemský titulaturní systém je nabouráván právě hierarchii těch dvorských úřadů. Takže jako pro toho jedince není úplně jako jednoduché tady v tom se prosadit. Já si tady do toho mikrosvěta dvorského pokusím teda toho Viléma Slavatu zasadit. On je velmi zajímavým příkladem i proto, že on zastával jeden jako z zajímavých úřadů na pomezí právě té dvorské a zemské správy. Zemská správa je správa království českého, dvorská správa to jsou ty úřady v té Vídni. A to je úřad nejvyššího kancléře. Úřad nejvyššího kancléře byl, řekněme, tradiční úřad, který se tady objevuje už v 16. století dřív.
v hierarchii českých zemských úřadů, protože ty zemské úřady byly jako nějak odstupňované, byly některé vyčleněné pouze pro pány, některé pouze pro rytíře, bylo jasně dané, který je první, druhý, třetí a tak dále, tak ten nejvyšší kancléř je až 6. v pořadí. Jste v podstatě, kdybyste zasedali na zemském sněmu, tak až přijde na vás řada jako na 6. Co je ale důležité, tou českou kanceláří prochází veškeré písemnosti, které panovník vydává pro tu kterou zemi, respektive pro českou nejvyšší kanceláře jsou to české země, protože Morava svého kancléře neměla. A právě to pomezí zemské a dvorské správy je specifické v tom, že Habsburkům se podařilo ten úřad českého nejvyššího kancléře jaksi připoutat k tomu dvoru a udělat z něj reálně, přestože v hierarchii zemských úřadů byl až 6., ten v podstatě byl ten jeden z těch nejvýznamnějších úřadů, který právě z titulu své funkce, ten nejvyšší kancléř z titulu své funkce sídlí u toho panovnického dvora. Zatímco nejvyšší zemský úřad, třeba nejvyšší prokurátor pražský, pořád sídlí v Praze, tak nejvyšší kancléři se dostanou od počátku 17. století potom trvale do Vídně. To je zásluha Zdeňka Vojtěcha Popola z Lobkovic, který ten úřad nejvyššího kancléře vlastnil od přelomu 16. a 17. století do roku 1628, tak Viléma Slavaty, který vlastně do něj nastoupil poté. Takže pro nás je zajímavý tím, že nejen, že má hodně písemností, nejen, že to byl jako významný český šlechtic, ale současně ten Slavata byl pořád ve Vídni, pořád úřaduje v Vídni, od toho roku, on tam teda začal pronikat dřív, k tomu se dostanu. A my z té jeho pozůstalosti v podstatě poznáme i to, jak tady ten úřad pro tu dvorskou hierarchii klíčový fungoval a český nejvyšší kancléř měl automatický přístup do tajné rady, do toho elitního sboru těch nejmocnějších lidí v monarchii, takže i víme vlastně díky té Slavatově pozůstalosti jeho písemným pramenům, jak ta tajná rada fungovala, jakou roli hrála česká šlechta právě v té tajné radě. Tak, tolik jenom jako proč to vlastně má podle mě snahu se tím Slavatou zabývat. Slavatové z Klumova Košumberka nebyla nějak jako úplně exkluzivní česká nobilita, má středověké kořeny, už na konci 13. století tradičně sídlili v Chlumu a od roku 1372 v Košumberku, což je dneska kousek od Chrudimi. Nezastávali nějak jako významné zemské úřady, skutečně jako nepatřili k té elitě nobility, jako byli třeba Rožumberkové, jako byli Pernštejnové, jako byli páni z Hradce a třeba Valdštejnové a někteří další. Trochu víc významný začal být až v polovině 16. století Diviš Slavata, jeho životní data tam vidíte, který se v roce 1540 stal majitelem Košumberku a v roce 1547 se účastnil dokonce jako jeden z 12 členů stavovské vlády proti habsburského odboje, což nebylo žádné jako povstání, ale česká šlechta využila mocenského střetu v říši šmaltalské války k tomu, že jak si artikulovala proti Ferdinandovi I. Nějaké požadavky vůči jeho vládě. Nakonec ten odboj se nezdařil a Ferdinand I. naopak využil vítězství svého bratra Karla V. šmaltalské válce v bitmě u Milberka k potlačení té české odbojné stavovské obce. Právě Diviš Slavata tím utrpěl, byl mu konfiskován pozemkový majetek, Kostelec nad Černými lesy. Ve středních Čechách přišel úplně a Košumberk mu byl tedy propůjčen v léno a získal ho zpátky do dědičné držby až rok před svou smrtí. Tady ten Diviš je pro nás zajímavý tím, že on se v roce 1543, ač se hlásil
On se veřejně přihlásil k jednotě bratrské až v roce 1575, ale evidentně jako to českobratrské vyznání už tam bylo dříve, tak se v roce 1543 oženil s jistou Alžbětou z Hradce. To udělal dobře. Alžběta z Hradce byla sestra Jáchyma z Hradce, majitele Jindřichova Hradce, řekněme tradičního katolického rodu. A tady ten svazek měl pro Viléma Slavatu naprosto klíčový význam, on byl jejich vnukem. Z toho svazku vzešly 4 synové, asi 6 dcer. Bohužel pro nás, jako pro Slavatu, byl dobrý svazek v tom, že potom jako byl potomkem z toho manželského spojení. Bohužel u těch Slavatů byl problém v tom, že Diviš sám měl 4 syny a tito synové měli také mužské potomky a protože nedošlo k žádnému principu třeba stařečnictví nebo tak dále, které by zaručilo držbu majetku pouze třeba v rukách toho nejstaršího, tak tím, že bylo neustále třeba podělit ty mužské potomky nějakým pozemkovým majetkem, tak vlastně generace jejich vnuků byla majetkově naprosto bezvýznamná. On měl 4 syny, tam potom bylo asi 16 vnuků, takže najednou ten majetek, který drží ten Diviš, musíte rozdělit na 16 částí. Takže na ně moc nezbylo. Co je na toho Diviše ale zajímavé, on v roce 1540, když ten Košumberk získal, tak tam založil zámeckou školu. To byl takový zvláštní typ vzdělávacích ústavů, který byl vyčleněn pouze pro šlechtice, kteří se různou dobu v tady těch zámeckých školách vzdělávali. My známe těch zámeckých škol tady z té doby několik. Jedna byla třeba v Českém Krumlově, která fungovala krátkou dobu, právě když tam byl mladý Vilém z Rožmberka a Petr Voch. Známe katolickou školu hasištěnských Zlobkovic na Hasenštejně. Tady ta košumberská zámecká škola byla zajímavá v tom, že bylo vedena v učení jednoty bratrské, ke které se právě Slavatové, ať už Diviš nebo jeho syn Jindřich, který byl majitelem Košumberka, které se hlásili. A ta škola měla 2 zajímavé žáky, když to takhle řeknu, respektive lidi, kteří navštěvovali. A to byl jednak Vilém Slavata a jednak vám asi známý Albrecht z Valdštejna, který také na tom Košumberku se vzdělával. Nebyli tam ve stejnou dobu a v pozdější době se prakticky nesnášeli. Slavata byl politik a Valdštejn byl voják a to nedělalo dobrotu úplně. Slavata sice Valdštejna uznával, když se habsburská vojska dostala do potíží na začátku 30. let 17. století, ale osobně k sobě žádný kladný vztah neměl. Právě zásluhu Alžběty Slavatové z Hradce Slavatové navázali vztah se svými vlivnějšími jindřichohradeckými příbuznými. Už jejich syn Adam, otec Viléma Slavaty, je v roce 1561 doložen právě v Jindřichově Hradci, kde pobýval velmi krátce na dvoře Alžbětina bratra Jáchyma z Hradce, českého nejvyššího kancléře. To jindřichohradecké prostředí mělo daleko větší vliv právě na toho Viléma Slavatu. On do svých 20 nebo 18 let zůstával spjatý s tím slavatovským prostředí, s tím Košumberkem, a teprve na začátku 90. let 16. století se právě zásluhou svého spříznění s pány z Hradce dostal na jejich dvůr, jednak do Jindřichova Hradce a potom se svým vzdáleným bratrancem Jáchymem Oldřichem z Hradce studovali v letech 1590 až 1592 v Praze. Následně se Adam II. Z Hradce, což byl otec Jáchyma Oldřicha, a vám známý Petr Voch z Rožmberka zasloužili o to, že se Slavatovi dostalo výborného
zahraničního vzdělání. Adam II. Z Hradce byl katolík, Petr z Rožmberka byl český bratr, takže to spojovalo vlastně ho se svým vzdáleným příbuzným Slavatou a oba dva, jak Adam II., tak Petr Vok, mladému, evidentně velmi schopnému a ambicioznímu mladíkovi zajistili nejprve 4letou studijní cestu do Itálie. Ta první cesta Slavatova v těch letech 1592 až 1596 se odehrávala výhradně na Apeninském poloostrově. My o ní nejsme úplně dobře informováni, ale jednak z zápisů na některých univerzitních matrikách víme, že tam Slavata studoval a z jeho dopisu jsme taky informováni o tom, že kromě tedy té Sieny a Padovy, což byly proslulé středověké univerzity, tak pobýval dlouhou dobu také v Benátkách, Florencii, Neapoli, Římě a snad i na Maltě, protože tam se zmínil, že je tam chystá, takže není úplně jasné, zase tam nakonec vypravil. Takže jako poměrně dlouhou dobu on v té Itálii dlí, což bylo na tu dobu neúplně obvyklé. Nakonec i ty univerzity on skutečně studoval. Řada šleticích mladíků tam prostě přijela, zapsala se tam, ozdobila, poznala studentský život a odjela, ale Vilém Slavata tam evidentně i dlouhou dobu na těch univerzitách studoval a s tím univerzitním prostředím potom ještě jako trochu koketoval i na té své druhé cestě. V tom roce 1596 se vrací zřejmě, protože Adam II. Z Hradce, jeho mecenáš, který mu tu cestu, nebo jeden z těch, kteří mu tu cestu financovali, zemřel a evidentně mezi lety 1596 a 98 došlo ke dvěma klíčovým událostem, o kterých se tady ještě potom za chvilku zmíním. V roce 1598 Vilém Slavata odjíždí na další cestu, která už má spíš charakter, řekněme, kavalírské cesty, to znamená už nikoliv poznání pouze studií, ale řekněme, poznání důležitých míst, navázání důležitých kontaktů, seznámení se s důležitými lidmi, návštěva mocných dvorů, tak aby prostě ho to připravilo na budoucí politickou kariéru, aby se prostě zorientoval i v té mezinárodní politice, která je v té době jako velmi aktuální. Já jenom prozradím, že tu druhou cestu už odjíždí jako katolík, a tomu se ještě dostanu v zápětí. On si tu cestu evidentně dopředu připravuje. My známe jeho korespondenci s významným moravským českobratrským šlachticem Karlem Starším ze Žerotína, kdy mu Slavata nastínuje, co by rád viděl Žerotín starší a řekněme velká autorita v moravské stavovské obci mu k tomu přináší některé kritické poznámky. Slavata chtěl navštívit, už teda nejen zůstat v té Itálii, ale skutečně jako poznat Evropu, navštívit Francii, Španělsko, Itálii a svatou říši římskou. Dokládá tam ještě, jako, že chce někde v nějaké jezuitské univerzitě francouzské a současně, že by se rád naučil nebo zdokonal si ještě další jazyky. My skutečně víme, že on jako italsky uměl výborně a španělsky byl schopen se domluvit potom v pozdějším věku. O němčině a latině nemluvě, tam prostě v tom byl vzdělán. No. Ta druhá cesta byla kratší. On se přes svatou říši římskou dostal do Nizozemska, kde chvilku pobýval, tam jako evidentně na začátku teda chvátal. Následně se přeplavil do Anglie a v září 1598 dosáhl přijetí u anglické královny Alžběty. Z Anglie se přeplavil do Francie a pokračoval jednak do Paříže a následně do Orléans, kde se zastavil na univerzitě. O té španělské části víme velmi málo, z pár zmínek, spíš pozdějších ještě, kde on jako zmiňuje, co navštívil tenkrát. Takže víme, že byl v Zaragoze, víme, že byl v proslulém poutním místě Santiago de Compostela, které nebylo úplně obvyklé, že by ho v té době šlechtici navštívili, protože to bylo hodně daleko. A víme, že byl u dvora v Madridu. A na přelomu, nebo na konci roku 1599 se ze Španělska přeplavil do Itálie a na přelomu let 1599 a 1600 se v Římě zúčastnil zajímavé slavnosti. Nakonec minulý rok to bylo také
to bylo jubilejní léto, jenom za 25 let, a on byl přímo u toho začátku toho jubilejního léta. Dokonce byl pozván na audienci k papeži Klementovi VIII., která se uskutečnila 7. ledna v roce 1600. A on se tam setkal s některými dalšími českými katolickými šlechtici. V tom Římě napsal o tom relaci, o té audienci u papeže, která se dochovala. A my víme zásluhu té relace Slavatovi, že on požádal svatého otce o dispens, tedy povolení uzavřít příbuzenský sňatek se svojí sestřenicí Lucí Otýlií z Hradce, dcerou už zmiňovaného Adama II. Z Hradce a sestrou Jáchyma Oldřicha z Hradce. Samozřejmě to mělo čistě praktický význam, ale spíš byl možná důležitější ten význam symbolický. Česká zemská legislativa, český právní systém v roce 1600 žádný dispens nevyžadoval k uzavření příbuzenského sňatku. Ta povinnost se součástí české zemské legislativy stala až v roce 1602, nebo 2 roky poté 1602. Spíše tam jako ten význam symbolický v tom, že Slavata jaksi uznává autoritu toho papeže i v těch záležitostech, které česká legislativa úplně jako nevyžaduje. Takže se tam spíš projevuje jako vzorný syn katolické církve, než jako český šlechtic. Tak, tady je máte vyobrazené, Vilema Slavatou jste viděli, tak ještě Lucii Otýlii z Hradce, která byla o 10 let mladší než Vilém Slavata, narodila se v roce 1582, ale už v roce 1633 zemřela. Slavata byl potom 19 let vdovcem, přestože naráží ve své korespondenci na to, že se šíří zvěsti o tom, koho si veme, tak nakonec zůstal v tom vdovském stavu. Já jsem hovořil o tom, že mezi lety 1596 a 1598, tedy mezi návratem z té první cesty a odjezdem na tu druhou zahraniční cestu, se staly 2 důležité věci ve Slavatově životě. Evidentně první musela být to, že byl domluven sňatek právě s Lucí Otýlií. Jestliže papeže žádá o dispens, tak už ho žádá s tím, že je to domluvené, že prostě to nežádá s tím, že možná k tomu dojde. Tam žádá, protože už ví, že to nastane. Takže to už muselo být domluvené ještě před tím odjezdem na tu kavalírskou cestu. To oni nedomlouvali potom ze Španělska nebo z Francie, to už prostě muselo být jasně dané, že prostě tady ten svazek po Slavatově návratu bude uzavřen. Tou druhou událostí, jak které došlo, byla jeho konverze ke katolické víře. Ty konverze jsou velmi zajímavým projevem náboženského chování v době, kterému říkáme konfesijní věk, nebo věk konfesí. Prostě po vystoupení Martina Luthera v roce 1517 se sem dostává ten dosavadní jednolitý obraz náboženský, jak se nabouráván, nejdříve německou reformací, následně potom švýcarskou reformací. Ty jednotlivé konfese se vlastně utvářejí do nějakých jasných systémů věroučních, správních, teologických, dogmatických, studijních a tak dále. V tom českém prostředí je to trochu komplikovanější v tom, že tady máme tradici ještě té české reformace, tedy toho husitství. A je tady velká tradice toho tolerantního soužití, že ty příslušníci jednotlivých vyznání spolu dovedou žít, koexistovat vedle sebe. Tady to se v českém prostředí radikálně proměňuje na konci 16. století, kdy ta česká v podstatě tolerantní společnost se začíná vyhraňovat do 2 náboženských a vlastně i politických táborů. Jednak do tábora katolického, a to ještě v té radikální rovině, kterou právě stělesňoval Vilém Slavata, toho potridentského katolictví, toho římského katolictví, toho přísného katolictví, které jaksi bylo, nebo jehož základy byly položeny na Tridentském koncilu v polovině 16. století. A na druhé straně potom ten tábor, řekněme, evangelický, který sdružuje ty nekatolické konfese, ať už je to luterství, jednota bratrská, nebo utrakvismus jako dědictví české reformace. Tady k tomu
A to, že vznikají ty dva tábory, současně oni se musí nějakým způsobem od sebe jako identifikovat, tak se vymezují hranice. To, co vlastně je má víra a to, co už je víra toho druhého. Konverze znamená přestoupení té hranice. To nepostihuje jenom české země. Rakouský historik Thomas Winkelbauer ukázal, že tady to je fenomén, který se týká jak Čech, tak Moravy, tak rakouských zemí. Je velké množství lidí, ambiciozních šlechticů zejména, kteří opouštějí své rodinné nebo i vícegeneračně tradiční nekatolické vyznání a přiklánějí se k tomu katolictví chápanému jako určitá dynastická nebo dvorská konfese. Já se v té přednášce ještě jednoho dotknu, jednoho velmi významného konvertity, ale už jsme tady zmiňovali Albrechta z Valdštejna, který mimo jiné také patří k těm konvertitům. Původně byl to vychováván vlastně v bratrském vyznání a následně tedy konvertoval ke katolictví. Můžeme možná třeba zmínit Karla z Lichtenštejna, českého místodržícího z let 1620 až 1627, který také vlastně byl vychováván jako luterán a konvertoval ke katolictví a potom následně udělal jako ohromnou kariéru právě ve službách Ferdinanda II. Těch katolíků je tady hodně. Je jako velká skupina lidí, kteří původně byli vychováváni v jiné víře a přidali se na tu katolickou stranu a následně se jim potom ve službách Habsburků podařilo udělat jaksi kariéru. To neznamená to, že jako ten habsburský dvůr byl výhradně katolický. To není pravda, jo? Tam se setkáte i s nekatolíky. Ale skutečně jako tady těch katolíků, navíc jako velmi, třeba v případě toho Slavaty, to jsou potom jako takový skutečně jako velmi bigotní katolíci, kteří potom jako tu víru katolickou berou jako skutečně svůj troška životní program. Slavata evidentně konvertuje z minimálně dvou důvodů. Za prvé je to ten italský pobyt. Prostě on během těch let v Itálii evidentně nasákl tím katolictvím. On tam přijde jako český bratr, to je víra, kterou tam nikdo nezná. Tam prostě Itálie je samozřejmě katolická důsledně a to tam evidentně se během těch let na něj muselo zanechat nějakou stopu. Druhý impuls, který mu k tomu evidentně pomohl, bylo právě prostředí Jindřichohradeckého dvora. On už je na tom dvoře někdy od začátku 90. let, má tam ty kontakty s pány z Hradce, potom zase, když se vrátí v roce 1596 do Čech, tak zase jako se vrací do Jindřichova Hradce. Jindřichův Hradec tady v té době za pánů z Hradce platil za jedno z významných venkovských center katolictví, nebo chcete-li protireformace. V roce 1594 tam Adam II. Z Hradce zakládá jezuitskou kolej po Českém Krumlově, Chomutově, třetí vlastně venkovské jezuitské působiště. Páni z Hradce ten rod významně podporovali, nejen páni z Hradce, ale zejména jejich manželky, ať už tedy Kateřina Hradecká z Montfortu, manželka Adama II. Z Hradce, nebo Marie Maximiliana z Hohenzollern, manželka Jáchyma Oldřicha z Hradce. To zase jako dokládá ty nadnárodní sňatkové aliance, protože obě dvě byly z říšského katolického prostředí. U toho Slavaty to není nějak jako impuls, že by se rozhodl konvertovat ke katolictví najednou. On skutečně tím dlouze přemýšlí a dokonce to konzultuje s lidmi, jak z prostředí jednoty bratrské, tak samozřejmě z toho prostředí katolického, a konzultuje to, nebo radí se o tom i se svým otcem, Adamem Slavatou. My máme dochovanou korespondenci, needičně zpřístupněná, to se dá dohledat, korespondenci mezi Vilémem Slavatou a jeho otcem Adamem Slavatou právě o té konverzi ještě předtím, než to nastalo. Ještě předtím, než tomu došlo, kdy Vilém Slavata vysvětluje otci, proč chce konvertovat a otec Adam mu tady říká, proč by to neměl dělat. Radí se o tom s dalšími lidmi. My víme, že vlastně jednota bratrská sama nerada přišla o nadějného šlechtice. V prostředí jednoty bratrské vzniklo anonymní pojednání jako reakce na tu chystanou Slavatovu konverzi. Ono je podepsané fiktivním jménem
Historici se domnívají, že zřejmě autorem tady toho pojednání byl Václav Budovec Budova, vlastně budoucí významný českobratrský šlechtic. K té samotné konverzi došlo na konci srpna roku 1597 v Hluboké nad Vltavou. Tady máte Wilmbergovu vedutu Hluboké nad Vltavou, kterou vlastnili páni z Hradce. V Jindřichově Hradci v té době propukl morová nákaza, tedy jakési infekční onemocnění. Jezuité zavřeli gymnázium, kolej a společně s vdovou Kateřinou Hradeckou z Montfortu, vdovou po Adamově II. Z Hradce se přesunuli do Hluboké nad Vltavou. Ty jezuité, řekněme, ovládli nějakou duchovní atmosféru toho pobytu tam a právě tam se tedy Vilém Slavata vyspovídal a 30. srpna 1597 přijal poprvé vlastně svátost oltářní pod jednou způsobou. A tady o těch konverzích nechci úplně jako nějak hovořit. Konverze totiž je pro Viléma Slavatu velmi osobní a dlouhodobé téma. On měl jako důkladné vzdělání a byl by asi schopen i teologicky argumentovat, nicméně v té korespondenci mezi otcem a synem úplně žádná jaksi teologická argumentace nezaznívá. Samozřejmě jsou tam takové ty obvyklé formulace z té dobové kontroverzní teologie, kdy jedna strana potřebuje hanět tu druhou a vysvětlovat jí, jak to myslí a jak to učení té druhé strany jako není dobré. Takže samozřejmě hádají se tam o věroučnou tradici, tedy o rodovou víru, zda Slavatové jsou tradičně jednoty bratrské, nebo naopak, jak tvrdí Vilém Slavata, jsou tradičně katolíci, kteří k té jednotě bratrské přišli pouze nakrátko. Jsou tam oblíbené motivy dobové kontroverzní teologie, jak jsem tady zmiňoval, to znamená novátorství těch nekatolických konfesí vůči starobylosti katolictví. Řád stělesňování katolickou vírou, respektive tedy ta destruktivnost těch nekatolických konfesí, jak tam tvrdí Slavata, že každá země, která opustila pravou víru a přijala nějaké to nové učení, tak tam okamžitě propukly války, spory a tak dále a tu zemi to velmi, velmi poškodilo. Diskutují o možnosti laických, tedy světských autorit ovlivňovat náboženství ostatních, tedy zda někdo má právo vnutit někomu vyznání, nebo zda, jak tvrdí shodně Vilém Slavata jako katolík, ale i třeba dobově jednota bratrská, tedy víra je dar boží, která je velmi individuální a nikdo nemá právo do ní zasahovat, což jako u toho Slavaty je samozřejmě paradoxní, když to pronese a víme, že za pár let bude nutit své poddané konvertovat ke katolictví. V té korespondenci mezi Vilémem a Adamem velmi rezonuje potom ještě podmínky, za kterých vlastně může duše dojít spásy, tedy co je k tomu nutné, jaké podmínky ta, která konfese splňuje nebo nesplňuje. Vilémově je samozřejmě předhazován zjištný cíl, to znamená, ta jednota bratrská se ho nechce zříci prostě protože přemluvili ti jezuiti a Bůh ví, co ti slíbili, ale pouze u nás jako zůstaneš tím pravým věrným křesťanem. A zda je tedy lépe vůbec vyznávat jednu pravou víru v celé zemi, nebo zda je nosnější náboženská pluralita. U toho Slavaty je to jako to téma víry, vyznání, spásy duše a tak dále o to zajímavější, že on, když se stal v roce 1604 spoluvlastníkem, že právní majitelkou byla jeho manželka Lucie Otylie, spoluvlastníkem Jindřichohradeckého panství, tak tam okamžitě začal prosazovat protireformaci, to je téma, kterým já jsem se poměrně intenzivně zabýval, tedy tím, jak ta vrchnost promlouvá do náboženské situace na panství, jak ve městě, kde je katolická vrchnost, kde je katolická farní správa, ale většinou měšťanů tvoří nekatolíci, jak to soužití vůbec probíhá. A to je jaksi velké téma, zejména jak před rokem 1618, tedy před propuknutím stavovského povstání, kde ta země ještě na základě Rudolfova majestátu samozřejmě byla tolerantní, tak u předchozích zemských řízení Rudolfova majestátu byla tolerantní, tak po roce 1620 už tady nastává jaksi rekatolizace a všichni, jak podaní, jak obyvatelé měst,
královských, tak i šlechtici postupně jsou tedy nuceni ke konverzi, ke katolické víře. Ono to bylo ještě zajímavé, totiž pro Viléma Slavatu to téma z hlediska příbuzných. Já jsem tedy jako na to jsem malinko dotkl jsem se toho malinko, že tím, že on byl, jak si Diviš Slavata měl 4 syny a ti měli další mužské potomky, Slavata nebyl jediným příslušníkem rodu, který tady v té době žije. Těch Slavatů bylo poměrně dost, někteří zůstali na tom Chrudimsku, někteří byli potom usazeni jinde ještě ve středních Čechách, ale ten rod byl nábožensky rozdělený, což zase bylo naprosto obvyklé. V té době vzpomeňme třeba na Rožmberky, kdy Vilém z Rožmberka je katolíkem a Petr přes luterství se nakonec přikloní k učení bratrské. Takže těch nábožensky rozdělených rodů tady v té bělohorské době je jako hodně. A my víme, že on velmi usiloval o to, aby vlastně nejen své poddané v Jindřichově Hradci, ale třeba i v Telči a Nové Bystřice a jinde obrátil na katolickou víru, ale celý život v podstatě ještě v roce 1651 u toho jednoho svého příbuzného, to je rok před svou smrtí, vlastně velmi usiluje o to, aby všichni jeho příbuzní konvertovali ke katolictví. Někteří byli katolíky už před rokem 1618, ten jeden Vilémův bratr, ale někteří potom ne a on vlastně jednak toho Michala, který v roce 1627 odchází do emigrace, potom se sem vrací, 1635 nedovede v té emigraci žít, prostě nezžije se s tím cizím prostředím saským, v podstatě přichází do Čech umřít zpátky, tak ho ještě přiměje rok před smrtí konverzi a i své bratrance, toho Jana Albrechta nebo Krištofa Šťastného, ještě ve 40. respektive na počátku 50. let se snaží, přestože žijou v emigraci. Oni se sem občas vraceli, někteří ty emigranti se jako mohli vrátit legálně se svolením panovníka na nějakou omezenou časovou dobu, aby třeba vyřídili své majetkové záležitosti, tak on vždycky využil toho jejich příjezdu do království, bych to byl jako vzdálení příbuzný, k tomu, aby jim jako adresoval rady, návody, důvody, proč by měli k té katolické víře přistoupit. To katolictví, jako, když jsem o tom přemýšlel, tak je rozhodně jedna z takových klíčových momentů vůbec uvažování toho Viléma Slavaty a on se jako rozhodně katolictví jako dával do služeb a pak k tomu se ještě potom na konci v souvislosti s několika rukopisy, které po něm zůstaly. Tak. Nicméně v roce 1600 získá Vilém Slavát od papeže Klimenta VIII. Dispens, aby se mohl oženit se svou příbuznou, vzdálenou sestřenicí, Lucí Otýlí Slavatovou z Hradce. K tomu sňatku skutečně dojde s požehnáním nebo na přímluvu českého krále a císaře Rudolfa II. Je v Jindřichově Hradci v lednu 1602 uzavřen sňatek mezi oběma šlechtici, nebo mezi tou šlechtičnou a oním šlechticem. Slavata tady vystupuje jako pán z Nemanic. Jeho otec Adam byl tak chudý, že vlastně díky těm dělením majetku slavatovského mezi syny Diviše, tak na konci svého života přiznával pouze 11 podaných. Pouze 11 podaných. Skutečně jako žádný magnát to teda nebyl. A aby Vilém Slavata vůbec mohl uzavřít tady ten sňatek a vystupovat tam jako adekvátní urozenec, tak mu jeho bratranec Jáchym Oldřich z Hradce musí před tou svatbou formálně prodat malinký stateček, který patří panu z Hradce, aby on vůbec něco vlastnil. Lucie Otýle vlastní celý zbytek. Nicméně on musel být skutečně jako velmi ambiciozní, nejen sám ze svého pocitu, ale i tím okolím takhle musel být brán, protože skutečně jako ta podpora, kterou se mu dostávalo ze všech stran, je úplně mimořádná. Když Vilém Slavata ten sňatek v lednu 1602 uzavírá, tak my dneska to máme snahu hodnotit z toho, že víme, jak to dopadlo. Že víme, že to byl jako velmi jako úspěch, jako dobrý sňatek, protože za 2 roky k něčemu došlo. Ale to on samozřejmě nemohl v té době vědět. V té době ještě žije už zmiňovaný Jáchym Oldřich z Hradce, pán na Jindřichově Hradci, který je
ženatý s Marií Maxmiliána z Hohenzollernů, významného říšského rodu až z jeho západní říše. Nicméně to manželství mezi Jáchymem Oldřichem z Hradce a Marií Maxmiliánou z Hohenzollernů není naplněno. Ty dvě děti, které se narodily, tak zemřou okamžitě po porodu a v lednu 1604 nečekaně umírá i ten 25letý Jáchym Oldřich z Hradce. A Lucie Otýlie se stane jedinou žijící potomkyní toho mocného rodu pánů z Hradce. Když tomu Vilému Slavatovi tady spadne do klína velikánské dědictví. O tom dědictví, které on získá, můžeme uvažovat, řekněme, v 3 rovinách. Je to samozřejmě ten majetek, to, co si pod tím představíme okamžitě. To jsou ta panství, které ti páni z Hradce vlastnili. Za druhé, je to určitá politická kariéra těch předků hradeckých, na kterou on velmi cíleně navazuje. Některé úřady, můžeme říci, přímo dědí po nich, já se k tomu dostanu zápětí. A za třetí, je to určitý, zase my historici tomu říkáme, symbolický kapitál, tedy určitá tradice a starobylost, který s tím rodem pánů z Hradce je spojený a na který ten Slavata jaksi cíleně bude navazovat. To není jako, že páni z Hradce tady umřeli a už od nich nikdo nebude slyšet. Naopak, ten Slavata, to, co po nich zbylo, velmi cílevědomě přijme a bude rozvíjet. Co se týká toho majetku, tam je to poměrně jako jednoduché. Páni z Hradce v té době vlastní 2 velikánská panství na pomezí jižních Čech a jižní Moravy. Je to panství Jindřichův Hradec a je to panství Telč, které jim tradičně patřily. Páni z Hradce v tom 16. století za doby zejména Jáchyma v polovině 16. století ještě měli jako majetkovou expanzi, získali na čas panství Vimperk, ale to bylo tak daleké, že ho hned po roce prodali, ale zejména panství Hluboká nad Vltavou jim patřilo od 60. let 16. století do 90. let 16. století, kdy ho potom Jáchym Oldřich z Hradce prodal, stejně jako ještě východočeskou Polnou. V roce 1615 ještě Lucie Otýlie kupuje Novou Bystřici, takže tady ten velký územní celek na pomezí jižních Čech, jižní Moravy, jak se ty páni z Hradce tradičně vlastní. A vlastně nadále to vlastně Lucie Otýlie Slavatová z Hradce, byť Vilém Slavata vždycky vystupuje jako tedy její majitel vladař. S tím Jindřichovým Hradcem a Telčí podědí leco z dalšího, mimo jiné už třeba zmiňovanou podporu jezuitského řádu. Ten Jindřichův Hradec má to štěstí v tom katolickém slova smyslu, že po katolických pánech z Hradce sem přichází další katolický šlechtic a dědí i tu podporu jezuitů, kterou právě jim projevoval tady Adam II. Z Hradce i jeho štýrská manželka Kateřina Hradecká z Montfortu. V roce 1629 třeba dostane od jezuitského řádu tady to vysvědčení i spolu se svou manželkou, co byli duchovních výsad řádu. Slavata přestože potom pobývá jako nejvyšší kancléř, malinko předběhnu od toho konce 20. let ve Vídni, tak se snaží do toho Jindřichova Hradce aspoň na týden v roce přijet. Aspoň týden v roce. A z toho 3 dny stráví u jezuitů na duchovních cvičeních. No, prostě jako skutečně byl velký ctitel řádu, velmi si cenili jejich spirituality a nakonec v roce 1650, když zemře, tak je právě v řádovém rouchu pohřben v jezuitském kostele Maří Magdaleny v Jindřichově Hradci. Takže nikoliv tam, jak tradice by velela v rodové hrobce ve farním kostele na Nebevzetí Panny Marie, ale u jezuitů. Tak, k tomu dědictví po pánech z Hradce ještě jedna, nebo než se dostanu k té politické kariéře, tak ještě k tomu symbolickému kapitálu, to znamená k těm tradicím. To bude obrázek, který asi znáte. Dělení růží. Znáte starou legendu, která má 2 části, vznikla v 15. století. První část hovoří o tom, že v jistém italském městě jménem Řím byl jistý Vítek, který z nějakých důvodů se dostal do českých zemí a následně tady získal nějaký majetek a následně to navazuje druhá část, tedy to, co je tady obrazově znázorněno,
ta legenda měla nejen jako verbální podobu, ale obrazovou, tedy že ten majetek už jako starý muž rozdělil mezi své syny a založil tak linie Vítkovců, jejichž erbovní znamení jsou na tom obraze znázorněna. Paradoxní je, že my vůbec nevíme, jestli u Pánů z Hradce něco takového viselo. My se tady s tím obrazem v prostředí Pánů z Hradce, respektive Slavatů, setkáme až v roce 1629, kdy ten obraz visí v Telči. Vůbec nevíme, proč v Telči, jako v druhém rodovém sídle, proč nevisel v Jindřichově Hradci jako na hlavním rodovém sídle. A důležité je, že v tom roce 1629 o něm víme, proto, že Slavata si nechá udělat jeho kopii. A proč si nechá udělat jeho kopii? Když se ožení s Lucí Otýlií v roce 1602 a zemře Jáchym Moldřich z Hradce v roce 1604, tak Slavata se ještě do toho roku 1618, do propuknutí stavovského povstání, prezentuje jako dědic Pánů z Hradce. V roce 1616 mu císař Matyáš udělí privilegium, které spojuje erb Pánů z Hradce, erbovní znamení Pánů z Hradce a erbovní znamení Slavatů, z důvodu toho, že jeho manželka, tam máte slova toho privilegia, ona, ta Lucie Otýlie, poslední z rodu Pánů z Hradce jest a tak dále. Ten erb, spojený Pánů z Hradce, hra vždycky vlevo, z vašeho pohledu vpravo. To je ten čtvrcený s tou zlatou pětistou růží v tom pečním štítku. A erb slavatovský, to jsou ta 3 zlatá břevna na modrém poli, je tady spojen do jediného erbovního znamení. Změna nastane ve 20. letech 17. století, kdy Slavata začne cíleně vystupovat nejen jako dědic Pánů z Hradce, tam je to logické, prostě jeho manželka byla poslední členka rodu, tak on nemusel jako nic složitě dokazovat. Ale i jako dědic Rožmberku. Prostě ten rožmberský kapitál, ten rožmberský symbolický kapitál, ta paměť na ten rod, včetně té erbovní symboliky, včetně mytologie, včetně titulatury, je tady pořád živá a ti nástupci svádí zápas nejen o ten samotný majetek, ale i tady o ty hodnoty. Slavata se do toho zápasu velmi tako opatrně zapojil už po úmrtí Petra Voka z Rožmberka. Petr z Rožmberka byl poslední toho rodu a páni z Hradce a Rožmberko jako spříznění rody, 2 linie Vítkovců, měli samozřejmě staré rodové smlouvy, které za určitých podmínek umožňovaly nástupnictví. Jedna po druhé. Nicméně prostě v té době tam byli mocnější a úspěšnější konkurenti, kteří jak si využili a získali jednak ten rodový majetek, ale i tu symboliku. Víme, že Švamberkové třeba stejně zase spojili svůj erb s rožmberskou pětilistou lůží. Nicméně už jako před rokem 1618 Vilém Slavata do toho skrze Lucii Otýlii Slavatou se snažil zasahovat a využíval k tomu ještě jako některé zemské úředníky, Krištofa z Lobkovic třeba, ale úplně jako to nedopadlo. Po roce 1620 on měl ty situaci trošku lepší. Ztratil konkurenty, to jsou Švamberkové, kteří umírají v roce 1620. Vilém Slavata si myslí, že by mohl získat Třeboň. Jo? Vy víte, že po roce 1620, po porážce Českého stavovského povstání, jedním z důsledků té nezdařené revolty nebyly jenom popravy 27 pánů na Staroměstském náměstí, ale současně konfiskace ohromného majetku. Prostě ten majetek, který byl zabaven těm odbojným evangelíkům, ať už šlechtě, vyšší šlechtě, nižší šlechtě, ale i městům, tak panovník něco si nechává, ale většinou prodává nebo rozděluje mezi své stoupence. Slavata patřil k těm lidem, kteří tady to kolo těch konfiskací rozjeli. Nicméně moc z něj nezískali, ve srovnání s Waldsteinem nebo ve srovnání s dalšími.
Na co měl zálost, byla Třeboň, byla blízko, z Jindřichova Hradce to do Třeboně není úplně daleko, a nicméně tady narazí na mocného protivníka, mocného soupeře, to je Ferdinand II. A samozřejmě proti panovníkovi on nikdy nepůjde. Takže Třeboň získávají Habsburkové. Nicméně je tu pořád něco po těch Rožmbercích, co toho Slavatu zajímalo, a zase z nějakého důvodu. A to je ten jejich odkaz. To je ta legenda o dělení růží, to je hrbovní znamení, to je titulatura a zejména nárok na přednostní postavení v české stavovské obci. Vladař domu Rožmberského vždycky sedí první před ostatními českými. Může to být Slavatová reakce na příchod říšské titulatury, kdy si myslí, že tomu bude vzdorovat, že to bude ta hráz, kterou společně s ostatními šlechtici, kteří o podobná privilegia také usilují, Jaroslav Bořita z Martinic, Adam Mladší z Valdštejna, že se jim to podaří, že prostě tam zůstanou před těmi říšskými šlechtici. Možná je to i výraz ambice, řekněme, uchytit se na panovnickém dvoře. Jisté je, že v druhé polovině 20. let Slavata podnikne velmi radikální útok na rožmberskou rodovou paměť a symboliku za pomoci poměrně jako svébytné konstrukce. Vypraví své posly na Telč, kde nechá namalovat kopii tam visícího plátna dělení růží, vypraví své posly do Českého Krumlova, kde visí další obraz s tímto námětem, nechá si zjistit, co to je, proč to tam je, kdo tam je, vypraví své posly do Třeboně, do archivu rožmberského, kde si nechá obsat verzi legendy o dělení růží. A na základě toho, jenom jako bych vám ukázal, že ta legenda, kterou vy vnímáte jako nějaký pevně daný text, tak ve své době vlastně byla taková jako nestála ještě, a že jako naopak měla ještě nějaký jako potenciál, který měnil. A v tom roce 1629 on sám sepíše svoji vlastní verzi legendy o dělení růží na základě toho, co se mu podařilo v té Třeboni zjistit. Jenom jako já jsem se tím zajímal, teď nechci úplně jako do toho zdržovat nebo zabíhat, případně budete mít na to, o to zájem, tak se to můžeme dostat v diskuzi. My z přelomu, nebo z počátku 17. století známe 6 verzí té legendy. Každá je v něčem malinko jiná. V důvodech Vítkova příchodu, jestli je to jeden Vítek nebo 2 Vítkové, v pořadí synů, liší se to. Slavata sám napíše, přesně jako zřetelné, z čeho jako kde vychází, svoji verzi legendy o dělení růží. Je tam samozřejmě ten motiv toho Vítka, který je praotcem, potomkem rodu Orsínyho, spjatým s Římem. Do Čech se dostává spolu s Otou prvním, což je určitě jako jezuitská varianta katolická z té Třeboně, na výpravě proti vrahovi knížete Václava Boleslavu I. Potom už je to známé, jeho potomci se usazují v jižních Čechách a jakýsi jiný pan Vítek potom rozděluje majetek mezi následné rody. Samozřejmě jsou tam páni z Hradce jako ti nejstarší. To není pravidla ve všech variantách. Někde jsou zde Rožmberk. Druhý je Vilém, třetí Smil, čtvrtý Vok jako předek Rožmberku a pátý Sezima jako nemanželství. On tady tu text legendy napíše ve 3 jazykových variantách, česky, německy a latinsky, na pergamen, a ten pergamen připojí pod tady ten obraz, který bude viset v Jindřichově Hradci. Nikoli ve Vídni, kde on úředně pobývá, ale v Jindřichově Hradci, na tom sídle, které je tradiční toho rodu. A na závěr té legendy napíše, a to je ten jeho vlastní přínos, že potomci všech těch ostatních už umřeli, jediný, kdo žije, je potomek Jindřicha, pán v Hradce, té Lucie Otýlie. Všichni ostatní umřeli. A on
jako manžel Lucie Otýlie je tedy potomkem všech těch mužů znázorněných na tom plátně, tedy včetně Rožmberků, a nechá tam namalovat erb, který mu v tom roce 1629, už v únoru, Ferdinand II. Udělí, kde se o Vilémovi hovoří jako o vladaři domu hradeckého a současně manželu Lucie Otýlie z Hradce, jediné a poslední z rodu pánů z Hradce a Rožmberka, ještě v živobytí zůstávající. Současně mu tedy udílí titul hraběte svaté říše římské a sedání především jinými pány v království českém, jak předešle rod pánů z Rožmberka v tém království měl a užíval. Takže to, co vlastně měli Rožmberkové, to, co měl Vilém z Rožmberka, přednostní postavení v české stavovské obci, má po roce 1629 mít Vilém Slavata, jejich dědic a pokračovatel, jak je patrné tady z toho erbovního znamení, které na tom obraze bylo namalované a které bylo popsané v tom privilegiu z února roku 1629, kdy k tomu dosavadnímu erbu, spojenému hradecko-slavatovskému, jsou přidány tady ta korunka s těmi 3 písmeny Ferdinand Maximilian Rudolf, tedy všichni 3 Habsburkové, kteří tady vládli v 16. století, a hlavně ti 2 medvědi jako štítonoši, tedy ti rožmberští medvědi, Ursinus medvěd, takže tady ten erb v roce 1629 Slavata získává. Ta konstrukce jako byla taková velmi zvláštní, páni s tím mimo jiné ještě žili. Pokud si Slavata myslel, že tady tím, jak si dosáhne něčeho na tom dvoře vídeňském, že tady za pomoci vladařského titulu a přednostního postavení v České Slavovci bude vzdorovat říšské titulatuře nebo dvorské titulatuře, tak se mýlil. Ale obětoval tomu strašně moc, bez pochyb. Úplně se mu to si myslím, že úplně nebylo to, co asi očekávat. Tak, to dědictví po pány z Hradce má ještě 3. rozměr, a to je kariéra. To je skutečně ta politická kariéra, kterou ten Vilém Slavata potom skutečně. Není to jenom ten pozemkový majetek, který mu zajistí, že tu pozemkovou kariéru vůbec může uskutečnit. Není to jenom ten velký symbolický kapitál v té titulatuře, erbovním znamení, rodové legendě a tak dále, ale je to skutečně jako důsledná kontinuita s politickou kariérou pánů z Hradce. Já jsem vám tam některé ty úřady vyjmenoval s životními daty majitelů nebo těch jednotlivých pánů z Hradce. Pro nás, když bychom se bavili o těch Habsburcích, nebo jak to spojil s tím Habsburky, je klíčový Adam I. z Hradce, který umírá v roce 1531. To je člověk, který v tom roce 1526, když se Ferdinand I. uchází o český panovnický trůn, tak stojí v čele jeho kandidatury. Stojí v čele české šlechty, která se přidá na stranu toho Ferdinanda I. To je člověk, který jako vlastně mu to tady zajistí, dojedná to, vydá mu podporu v české šlechtické obci a potom si stěžuje, že za to nedostal to, co chtěl. On je nejvyšším kancléřem. Vidíte, když tam promítnete si ty úřady, tak vidíte, že páni z Hradce jednak často zastávali ten úplně nejvyšší úřad v české stavovské obci, ten nejvyšší purkraví, tedy Jindřich IV. Z Hradce a Adam II. Z Hradce, který ho potom získal v roce 1593, rok po smrti Viléma z Rožmberka, který ho dlouhou dobu držel. Ale právě v těch pánech z Hradce je tak ten nejčastější úřad, ne ten nejvyšší kancléř. Drží ho Adam I. z Hradce, potom jeho syn Jáchym z Hradce, který bohužel moc dlouho nežil. Osobně si myslím, že to byl ten nejschopnější vůbec z rodu pánů Zlaté pětilisté růže, politicky velký souputník právě Ferdinanda I. Habsburského a v roce 1554 až 1565 právě český nejvyšší kancléř. Adam II. Z Hradce ho potom držel v roce 1585 až 1593. Jáchym Modřík zemřel příliš mladý na to, aby se
do nějakého vyššího úřadu vyšvihl, nicméně ten nějaký moudří zradce je jenom jako taková poznámka stranou. Všechny ty úřady, které jsem zmiňoval, patřily do sboru nejvyšších zemských úřadníků, kterým my historici říkáme česká zemská vláda. To je v podstatě ti, kteří tady vládli. Jáchym Modrý z Hradce do té české zemské vlády vstoupil v 21 letech, což byl úplně nejnižší věk, kdy v 16. 17. století kdo vstoupil. V 21 letech. Prostě katolická naděje. Naděje katolické strany, která mu to jako zaručila jinak. Vidíte, že tam vstupovali do té české zemské vlády velmi brzy, vesměs. Jáchym z Hradce v 25 letech taky, takže jako velmi schopní, ambiciozní lidé. Když se podíváme na Viléma Slavatu, on tu kariéru začal jako uskutečňovat záhy po tom návratu z té druhé zahraniční cesty. A to jak v dvorských, tak v zemských úřadech. Tejto sepětí dvorské kariéry a zemské kariéry bylo spíš výjimečné. V případě té české šlechty to bylo umožněno tím, že tady do své smrti v Praze sídlí Rudolf II. Vilém Slavata už v roce 16, tedy ještě předtím, než se ožení s Lucií Ottilií z Hradce, tedy sotva se vrátí z té druhé zahraniční cesty, je doložen jako komorník Rudolfa II. To komornictví nebylo nic náročné. Pokud jste byli skutečný komorník, tak jste museli týden v roce sloužit císaři panovníkovi u tabule nebo prostě v jeho blízkosti. Ten ostatní čas jste využívali na budování kariéry, navazování kontaktů, úřadování v jiných úřadech. V roce 1602 potom 1605 působil jako dvorský maršálek a 1604-1607 jako správce nejvyššího komornictví, ale v okamžiku, kdy potom Rudolf II. Umírá, tak za Matyáše už tu dvorskou kariéru nějak zásadně v ní nepokračuje. Do zemské vlády vstupuje v roce 1605, tedy ve 33 letech, s tím, že už od roku 1601, oni než do té zemské vlády vstoupili, tak bylo pravidlem, že měli za sebou zkušenost se členstvím v nějaké soudní instituci. Nejvýznamnější českou soudní institucí byl zemský soud, do kterého Slavata vstoupil na jaře roku 1601. Pro vaši představu to bylo zhruba 25 šlechticů, kteří soudí jako klíčové záležitosti v zemi. Něco si pro sebe osobuje panovník, ale jako co se týká správy země, tak to soudí zemský soud. Předtím teda nebyl ani v komorním, ani v dvorském soudu, ani nebyl krajským hejtmanem. Paradoxně tím krajským hejtmanem se stane až potom. Nicméně v roce 1605 fakticky zdědí ten úřad, ve kterém Jáchym Oldřich z Hradce zemřel, a to je karlštejnský purkrabí za panský stav, jimž se teda Slavata stane v roce 1605 ve 33 letech. Úplně to není brzo, ale není to ani nějak jako radikálně, nějak jako zásadně pozdě. To jsou názvy, nevím, jestli všechno se členství v české zemské vládě, karlštejnský purkrabí, následně při reorganizaci české zemské vlády v roce 1611, jak si je trochu umenšen jeho vliv do dvorského sudího, ten stál níž, ale v roce 1612 se stane prezidentem klíčové instituce, to je Česká komora, to je podřízená instituce té dvorské komory, založené v roce 1527 a rozhoduje o financích v Českém království a k tomu si ještě krátce před stavovským povstáním přidá nejvyššího sudího. Jsou to poměrně významné úřady, on se stane vlastně stálým členem sboru nejvyšších zemských úředníků. Ten sbor nejvyšších zemských úředníků není nějak jako náboženský jednobarevný, on se tam setkává samozřejmě jak s katolíky, tak i s těmi evangelíky. Slavata tam platí skutečně za stoupence té jako přísné katolické linie, společně třeba s nejvyšším kancléřem Zdeňkem Vojtěchem Popelem z Lobkovic nebo Jaroslavem Bořitou z Martinic, svým souputníkem politickým i při tom pádu z toho pražského okna v roce 1618. První katarze té Slavatovy kariéry nastane v roce 1611, kdy jak si malinko musí slevit z toho raketového nástupu. Nevím, jestli tady zaznělo při té přednášce některé minulé,
za těch sporů mezi Rudolfem Habsburským a jeho bratrem Matyášem na sklonku vlády právě Rudolfa II. I se česká stavovská obec proti němu postaví, vynutí si vydání majestátu a následně ho Matyáš připraví o vládu ve všech ostatních částech vyjma království českého, tak Rudolf II. Na konci své vlády jak si se potom podnikne takovou jako zrádnou akci, osloví vojsko pasovského biskupa, aby si vpadlo do Čech a udrželo ho na trůnu. A Vilém Slavata je jaksi obviněn z toho, že se tady na té akci podílel. To vojsko pasovských je potom z Prahy vyhnáno a jaksi přispěje to k definitivnímu pádu Rudolfa II., takže tohle Vilému Slavatovi není úplně jako zapomenuto. Ale jak se nakonec tu kariéru teda nastartuje opět. A samozřejmě druhou katarzi je potom už tady zmiňovaný vícekrát zmiňovaná defenestrace z 23. května 1618, kdy je společně s Jaroslavem Bořutou z Martinic a německým písařem české kanceláře Filipem Fabriciem vyhozen z oken Pražského hradu. Abyste měli představu, jak jako odkud padali, tak je to tady to okno. To je strašná výška. Ten terén vypadal úplně jinak, než je tady po těch, to jsou jižní zahrady Pražského hradu, po těch plečníkových úpravách ten terén je srovnaný, jinak on byl samozřejmě visí dolů, nebo jako, takže oni se tím skutávali. A oba dva, jak Slavata, tak Martinic, potom později na místě svého pádu nechali postavit tady ty památníky, kde ten Martinicův je jako za rohem tady toho Slavatův je poměrně dál a je tu teda vidět i ten slavatovský erb na něm. Oba dva to přežijí, s čímž tedy odbojnictvé nepočítali, dokonce po nich ještě pak stříleli. A Slavato dopadl úplně nejhůř, protože měl snahu se držet za okení římsů, takže padal jaksi blízko fasády a poměrně hodně se potloukl. Takže zatímco Jaroslav Bořta z Martinic a Fabricius utekli, tak Slavata musel být odnešen do nedalekého, tady vykukuje, bývalého rožmberského paláce, kde ho zachránila Polexena Lobkovická z Pernštejna, která neumožnila stavům, aby si pro něj došli. Nicméně on to české stavovské povstání, první polovinu stavovského povstání, v podstatě prožil v domácím vězení na Pražském hradě. Se nesměl pohybovat mimo areál hradu, byl vyloučen z komunikace, nicméně nějaké dopisy se mu podařilo do té Vídně přece jenom odeslat. Nesměla za ním rodina a na podzim 1619 potom pod záminkou, že se potřebuje odjet léčit do severních Čech, tak se mu společně s dalšími ještě českými katolickými šlechtici podařilo uniknout přes Sasko a Bavorsko do Pasova. Pasov za českého stavovského povstání fungoval jako jedno z center české katolické emigrace. On se tam setkal právě třeba s Jaroslavem Bořitou z Martinic a potom si svojí rodinou. A paradoxní je, že on se tam do toho Pasova dostal na podzim roku 1619 a když o rok později stavovské povstání bitvou na Bílé hoře v listopadu 1620 skončilo, tak on tam vlastně nedostal souhlas od Ferdinanda II., aby se mohl vrátit do Čech. A v tom Pasově on ještě byl další skoro 2 roky. V podstatě držen. Asi nebyl úplně rád. Do země se teda vrací v roce 1622 až. Formálně navazuje na tu předchozí kariéru, získává ale pouze titulaturně v tom roce 1620 úřady, které držela před rokem 1618 nejvyššího sudího zemského a prezidenta České komory. Jednak ty úřady nevykonával, protože byl v tom Pasově, a jednak ty úřady nevykonával proto, že tady vlastně jako pověřený místodržitel vládl Karel z Lichtenštejna. Až v roce 1623 byly obnoveny zemské úřady. 3 roky ten Lichtenštejn tady vládne úplně sám. A i později pouze některé zemské s ním nezasedá vůbec ještě třeba. No, takže vlastně na tu kariéru on potom naváže částečně v roce 1623, kdy se stane v české zemské vládě nejvyšším komorníkem. A v té polovině 20. let je najednou cézura. On rezignuje sám dobrovolně na toho úřad nejvyššího komorníka, odjede z Prahy do Vídně a snaží se uchytit u dvora. Získá tam
úřad nejvyššího hofmistra, nebo legalizuje to svoji postavení úřadem nejvyššího hofmistra, do nějž je jmenován tedy formálně jako nejvyšší český zemský úředník, nicméně je už pořád v té Vídni a po smrti Zdeňka Vojtěcha Popela z Lobkovic, dlouholetého nejvyššího kancléře od roku 1590 do roku 1628, je Slavata jmenován českým nejvyšším kancléřem, nebo nejvyšším kancléřem království českého, dvorský kancléř, ten úřad správně jmenoval, kdy stojí v čele České dvorské kanceláře, přes kterou, jak už jsem řekl, jdou vlastně veškeré písemnosti, které panovník vydává ve vztahu k českým korunním zemím. On je titulaturně je tím českým nejvyšším kancléřem až do své smrti v roce 1652. Nicméně už v roce 1635, po 7 letech, Ferdinand II. Habsburský 2 roky před svou smrtí svěří správu, nikoliv vládu, správu království českého svému synovi Ferdinandovi III. Habsburskému. A ten si jmenuje svého kancléře, jímž je Jiří Adam Bořita z Martinic, syn Jaroslava Bořity z Martinic. To chvilku jako vnese kontroverze mezi oba dva politické souputníky a přátelé, oni se tykali, což je naprosto výjimečné v té korespondenci tehdejší. A vlastně jaksi ta nejvyšší moc Slavatova je právě do roku 1637, kdy Ferdinand II., s nímž Slavata spojil ten svůj dvorský vzestup, umírá a Ferdinand III. Si jako svého kancléře pak podržel Jiřího Adama Bořitu z Martinic. Martinic spíš cestuje s Ferdinandem III. Po bojištích 30. války, protože Ferdinand III. Rád navštěvoval bojiště a Slavata je spíš jako tedy ve Vídni a má na starosti praktický chod té kanceláře. Pořád je ve Vídni. V podstatě to, že byl nejvyšší kancléř, znamená, že je pořád ve Vídni. Já jsem řekl, že on, aby z té Vídně mohl odjet, musí žádat císaře. To ne jako, že se jako zbalil a odjel. Musel žádat císaře. A zpravidla to povolení dostane na krátkou dobu. Někdy je to týden, někdy je to více, třeba i měsíc, pokud ho císař nepotřebuje. Ale na druhou stranu víme, že někdy na ta svá rodová panství nepřijde několik let. On je ve Vídni, občas jde na nějaký zemský sněm, víme, že jezdil do Bratislavy, do Prešpurku na uherské zemské sněmy, jezdí do říše, na říšské sněmy, kde se tedy schází i říšská nobilita, jezdí na kurfiřtské sjezdy, tedy kde jsou skutečně pouze těch 7 kurfiřtů. Pravidelně chodí do tajné rady, do té klíčové mocenské instituce, kde prosazuje věci české kanceláře. Pokud má česká kancelář něco projednávání, přednese to v tajné radě, císař o tom rozhodne za asistence ostatních tajných radů. Což my víme z té korespondence Slavatovi, protože z doby, kdy získal úřad nejvyššího kancléře v roce 1628, ta korespondence je dochovaná od roku 1629 až do roku 1652. Máme zhruba 2000 dopisů Slavatových, který on napsal. A víme, že on prostě byl skutečně jako velmi takovej, ta osoba, na kterou se všichni obraceli, aby něco důležitého prosadila. Cokoliv kdo potřeboval v Českém království prosadit, aby se to rozhodlo u panovníka, tak psal Slavatovi. A to nešlo jenom jako důležitý nějaký politický jednání, šlo o běžný majetkový transakce třeba, o dosazení do zemského sněmu, o udělení erbu a tak dále. Tak se obrací na toho Slavatu. On je skutečně jako takovej ten zprostředkovatel, ten broker, ten middleman, který tam prostě vliv té české stavovce v té Vídni zprostředkovává. Což je další jako důvod, proč se jim zabývat, že je skutečně jako mimořádně vlivná osoba. A má ty dopisy, které jsou unikátní. Jako opravdu mimořádně velmi dobře informovaný člověk v centru moci. Ne, že by tam nebyli mocnější, to rozhodně byli mocnější, ale on patřil k těm rozhodně mocným. On se samozřejmě v té Vídni se mu podařilo uchytit. On velmi stál o to, ještě můžu chvilku? Já ještě mám asi 2 body. Velmi stál o to, aby založil dynastii, která v té Vídni bude působit nadále. On měl 3 syny z otců z Hradce. Adama Pavla, už jenom to jméno Adam, zase je dědictví Popány z Hradce. Jáchym Oldřich, zase další dědictví Popány z Hradce. A František Vít. Což bylo ideální, tak jako akorát, je dobře oženit a
aby pokračoval v té jeho kariéře. To se mu nepovedlo. To se mu bohužel nepovedlo. František Vít byl asi zvláštní případ. On sám dobrovolně rezignoval na jakoukoliv politickou kariéru, dokonce sám rezignoval na jakýkoliv sňatek. A žil sám mezi Jindřichovým Hradcem, Telčí a Novou Bystřicí. Zbylé dva syny, Adama Pavla staršího a Jáchyma Oldřicha mladšího, se Slavatovi podařilo dobře oženit, mimořádně dobře oženit. Nicméně kontinuitu u dvora mu to nezajistilo, na rozdíl třeba od takových rodů, jako byli Valštejnové, kteří se tam v té Vídni skutečně uchytili, Dietrichštejnové a další. Oni ti kluci se nepovedli. Zejména u Adama Pavla se to dá říct. Slavata jim jako poskytl velmi dobré zázemí, studovali v Jindřichohradeckém jezuitském gymnáziu, za stavovského povstání, tedy byli v tom Pasově, kam potom teda Vilém Slavata přijel a v první polovině 20. let, stejně jako otec, podnikli oni, už kratší, kavalírskou studijní cestu do Itálie, doslova v otcových stopách. My máme zapsané v Peruži a v Sieně, stejně jako předtím, toho jejich tátu, toho jejich Viléma. Po návratu je čekali 3 obvyklé kroky, uvedení ke dvoru, nástup do komornické služby, to je ten týden u dvora a potom jako teda v té Vídni být a budovat si ty kariéry, prostě žít v té společnosti, navazovat kontakty a tak dále. A samozřejmě sňatek, který by evidentně jaksi to jejich ukotvení v tom dvorském prostředí ještě víc posílil. Slavata si vybral výborně pro ty kluky. V červnu roku 1626 23letého Adama Pavla oženil s Marií s Markétou z Eggenberka, což byla jedna z dcer Jana Oldřicha z Eggenberka. V té době byste ve Vídni nenašli vlivnějšího muže, než byl dotyčný Jan Oldřich. Vy ho možná znáte jako majitele Českého Krumlova. To je ten krumlovský kníže, který v té době ale, když získává Krumlov, už měl za sebou jako velkou kariéru. On byl původně luterán, další konvertit. Svou kariéru spojil právě s Ferdinandem II., tedy dřívějším arciknězem Ferdinandem Štýrským. V roce 1602 byl zemským hejtmanem v Krajinsku, v roce 1603 členem arciknížecí tajné rady, prezidentem Štýrské komory, v roce 1615 nejvyšším hofmistrem, ještě v té době pořád arciknížete, a poté, co se tedy on stane králem, tak Eggenberg ještě v roce 1623 získá řád zlatého rouna a v 1623 knížecí stav. Je to skutečně na tom vídeňském dvoře jako mimořádně vlivná osoba, někdy se mu říkal první ministr. Prostě dokonce někdy tajná rada zasedala u Eggenberga doma a císař tam chodil. Další, jako on měl jednoho syna, pouze jednoho syna a několik dcer, který všechny dobře provdal. Mimochodem jedna z sester Marie Markéty se třeba provdala do rodiny Harrachů v té době, jaksi velmi významné český arcibiskup a další k ní patřili. To manželství se nepovedlo. Já myslím, že Marie Markéta, vychovávaná ve vídeňských palácích na císařském dvoře, musela být v šoku už z toho, když jí její manžel, Adam Pavel Slavata, vzal na svatební cestu do Nové Bystřice na Bílově rybníku. On to tam prostě miloval, ona ne. Slavata jako toho Adama Pavla chce mít v té Vídni, aby se tam jako je jmenován skutečným komorníkem, je členem Říšské dvorské rady, což je další mimořádně jako vlivná instituce se zahraničně politickými kompetencemi. Nicméně ono ho to v té Vídni nebaví a hlavně neví, proč by tam měl být. Nenavazuje žádný kontakty, žádnou kariéru, s nikým se tam moc nekamarádí. Všechno je tam pro něj drahý, protože si stěžuje, že je tam draho. Odmítá se účastnit dvorských slavností, v podstatě nechápe, proč by to měl dělat. A miluje Novou Bystřici, což je oproti Vídni rozdíl. Navíc tomu páru se nedaří přivést na svět potomka.
V roce 1629 na jaře ještě jako Adam Pavel je v té Vídni, nicméně potom ji opustí už bez manželky. Je tam asi půl roku, nakonec teda přes na velké naléhání Viléma Slavaty i Jana Oldřicha z Eggenberka do té Vídně se vrátí, ale v září už jako odjede znova a už je prostě v té Bystřici sám a už je to jasný, že to úplně není dobře. Dokonce odmítne i české zemské úřady, prostě, že by ani v té Vídni, dokonce ani v Praze, je mu nabídnut úřad prezidenta České komory jako významná instituce, nicméně ne. A na přelomu let 1629 a 1630 prostě už je i tomu Vilémovi jasný, že to manželství nedopadne, že už ho neudrží. Marie Markéta odjede s Janem Oldřichem, s tátou z Vídně pryč do Štýrského Hradce a i nakonec v té Vídni se chová tak, jako by prostě nebyla provdaná. Samozřejmě pro Slava to je strašná rána, protože tady to je skandál, který se neututla. Je jmenovaná speciální komise pod předsednictvím kardinála Zittersteina, vlastně olomouckého biskupa, kardinála navíc, protože samozřejmě to manželství, které bylo uzavřeno před Bohem, může být rozloučeno zase pouze jako za účastí církevních hodnostářů. Takže je jmenovaná komise, která si nechá všechno vylíčit. Jsou k tomu ohromné materiály, zajímavé, co všechno dokládali jako o naplněnosti manželství třeba. A nakonec teda to manželství je anulováno v lednu 1632 a ten skandál neutichne, naopak ještě zesílí tím, že se obě dvě strany začnou hádat o majetkové narovnání, prostě Slava tam musí vrátit úplně všechno, co oni dostali, včetně šperků, včetně manželské postele, včetně koní a tak dále, ten Eggenberg na něm nenechá nic suchou. Adam Pavel už se nikdy nikam nepodívá, do Vídně vůbec a do Prahy také ne a v podstatě zůstane až do konce svého života v roce 1657 ve svém milované Nové Bystřici. S otcem se nakonec udobří, prokáže mu i svou užitečnost tím, že v podstatě začne spravovat rodová panství, stane se krajským hejtmanem za 30leté války, dohlíží na bezpečnost panství. Je asi si i schopný podnikatel, začne tam těžit síru, začne vyrábět zbraně, ale to, kam s ním otec zamýšlel, tak tomu nedošlo. Co se týká druhého syna Jáchyma Oldřicha, tam jako Slavata byl taky úspěšný. V roce 1627, rok po sňatku Adama Pavla, ožení Jáchyma Oldřicha s Františkou z Megau, což je dcera Leonarda Helfrieda z Megau, který byl ve službách Habsburků ještě za Maximiliána I., tedy vůbec předtím, než Habsburkové přišli do českých zemí. Navíc je to rodina tradičně katolická, také z rakouských zemí. Leonard měl velkou kariéru za Maximiliána arcikněze Maximiliána, nikoliv českého krále Maximiliána. Arcikněze Maximiliána, syna tedy bratra Rudolfa II. A Matyáše. Ty úřady tam máte vyjmenované. Také on je v roce 1626 už v hraběcím stavu a má španělský rytířský řád zlatého rouna. U toho Jáchyma Oldřicha, ten by se tomu asi nebránil, ale ten se nedočkal. On je pořád ve Vídni, to manželství s Františkou Slavatou je naplněno několika potomky, on v podstatě čeká na úřad ve Vídni. Čeká dlouhá léta na úřad. V roce 1635 nakonec přijme úřad nejvyššího soudního v království českém, tedy Český zemský úřad, nicméně on ho nevykonává, on v té Praze není, je pořád v té Vídni. S Ferdinandem III., ke kterému ho Slavata jako domanipuluje, tak dokonce s ním jezdí po bojištích 30leté války, ale prostě žádného úřadu se od roku 1627 až do své smrti v roce 1645 v té Vídni nedočkal. V roce 1645 umírá a zanechává po sobě Františku Slavatovou z Megau, kterou dneska známe v českém prostředí, jako fundátorku jezuitské koleje v Telči v 50. letech a vlastně vychovatelku císařské rodiny. To jsou oni, Leonard Helfried z Megau a Jan Oldřich z Eggenberka, jenom byste nějaké tváře také po těch všech slajdech viděli. A potom jeden takový zajímavý diagram, který sestavili
kolegové z Vídeňské univerzity v projektu věnovaným právě mocenským strukturám vídeňského panovnického dvora. Je to rozvržení struktury a mocenských vztahů na vídeňském panovnickém dvoře okolo roku 1630. Tedy potom, co se Slavatovi podařilo proniknout do úřadu českého nejvyššího kancléře a potom, co oba dva své syny oženil s dcerami mocných hodnostářů. Ten diagram je rozdělený na 4 části. Jedna bublina, druhá, třetí, čtvrtá. Tady ty GH jsou tajní radové. A zhruba vidíte, a jsou tam jako okolo nich, vždycky tady v tom šedém obdélníčku je jméno hlavy toho klanu, který okolo sebe soustředí nějaké další lidi. A teď jenom, aby jsme to viděli, tady máme Viléma Slavatu, tady máme Jana Oldřicha z Edinburgha a tady máme Leonarda Helfrieda z Megalu. V těch svazcích Slavaty a jeho 2 synů se zhmotnili 3 ze 4 mocenských klanů na vídeňském dvoře. Takhle mocný ten Slavata byl. Takhle dobře ty kluky poženil. Tady je poslední Trautmannsdorf. Maximilian Trautmannsdorf. Další jako mimořádně vlivná osoba, která je dlouho na vídeňském dvoře, člověk, který pak uzavírá Vestfálský mír třeba a podobně. Ale jenom jako abych to ukázal, že ten Slavata nebyl jako nikde podměrečný, jako nějaký český úředníček, který občas přijde k panovnickému dvoru nechat si podepsat nějaký papír, ale skutečně jako mimořádně vlivná osoba, který okolo sebe má zase další lidi, ať už z český stavovský obcí, Jaroslav Bořita z Martinice tady třeba, nebo z tajné rady. A ti další 2 potom zase okolo sebe mají jako další lidi, se kterými ten Slavata, protože to jeho korespondenci já se dlouhodobě jako věnuju, tak Slavata si s nimi jako pravidelně korespondoval a byl s nimi v kontaktu, udržoval s nimi jako vazby. Takže jenom jako pro představu, kdyby ti synové byli vyvedenější a kdyby hlavně ten Adam Pavel jako trochu následoval tu otcovu vůli a nezamlouval se do té Nové Bystřice, tak jako rozhodně se tady nabízelo velikánské spojení právě 2 ze 4 velkých mocenských klik. Tak, úplně poslední bod, co potom Slavatovi, já tady zmiňuji tu jeho pozůstalost, těch jeho 2000 dopisů z doby, kdy zastával úřad nejvyššího kancléře. My tady z té doby po některých šlechticích, po těch jako významných šlechticích, máme poměrně hodně dochovanou korespondenci, hodně pramenů. Karel Starší ze Žerotína, už zmiňovaný moravský českobratrský šlechtic, jehož korespondence je vydávaná pravidelně, nebo známe jeho zápisky z činnosti různých nejvyšších moravských zemských institucí. Z těch katolíků máme Adama Mladšího z Valštiny, jeho deníky, které ale úplně takovou výpovědní hodnotu nemají. Máme pozůstalost českého nejvyššího kancléře Zdeňka Vojtěcha Popela z Lobkovic, jehož deníky také máme. A bohužel dlouholeté deníky Jaroslava Bořity z Martinic schořely v 19. století. Ta Slavatova pozůstalost je uchována v rodinném archivu Slavatů, tvoří tedy zejména korespondence, ale také množství rukopisů. Když se zadáte heslo Vilém Slavato do Wikipedie, tak vám to napíše, že to je oběť pražské defenestrace a český spisovatel. Protože on toho způsobu zanechal skutečně hodně. Není to žádná beletrie. Jsou to především zápisy z činnosti úřadů, které on zastával. On byl skutečně byrokrat a politik, jak má být, množství písemností prostě si z toho sám, jako ze své vůle vedl. A díky tomu my jsme jako o činnosti těch institucí, těch různých grémí velmi dobře informováni. Zápisy o činnosti třeba Českého zemského soudu, zápisy o činnosti Moravského zemského soudu a některé další. A už jsem tady hovořil o jeho katolické víře, tak upozorním jenom na 2 rukopisy. Když byl v tom Pasově mezi lety 1619 a 1622, tak tam napsal velikánskou apologii, obhajobu jezuitského řádu. Já jsem tady o něm hovořil vlastně, o tom jako dědici těch jindřichorecké podpory jezuitů. Samozřejmě za stavovského povstání byli jezuité vypovězeni z království českého. Evangeličtí stavové jako jediní z církevních řádů je tady prostě nechtěli mít, oni museli odejít. A vzniklo několik
spisů pro útočících na jezuitský řád, na jeho činnost v království českém, ale i obecně. A Slavata se cítil být jako odchovanec de facto jezuitů povolán k tomu, aby činnost řádu obhájil. Takže napsal 400stránkový rukopis, který nechal přeložit do latiny. A my ho máme jak v tom latinském exempláři, tak v opisu toho českého rukopisu, který se ztratil potom někdy v 50. letech 20. století, bohužel. Co je velmi zajímavé, tak je potom to, co je někdy mylně označováno jako paměti Viléma Slavaty, protože to žádné osobní paměti nejsou, je to historické spisování. Kdybyste přišli do Jindřichohradeckého státního okresního archivu, tak by vám ukázali takovouhle dvojpolici, kde jenom pro představu tady odtud sem je těch 2000 Slavatových dopisů a tady to ostatní je rukopis, který v posledních 15 letech svého života napsal, který má zhruba 14 000 stránek. 14 000 stránek. A věnuje se tam, řekněme, historickým událostem. Je to jedno z nejobsáhlejších rukopisných pojednání z té doby. Srovnatelné vlastně s Pavlem Skalou ze Zhoře a jeho historií církevní, která jaksi hodnotí náboženský vývoj v Čechách v první polovině 17. století z té evangelické optiky. Pavel Skál ze Zhoře byl evangelík a pobělohorský emigrant. Naopak u Viléma Slavaty je to naopak právě z té katolické strany. Začal to psát v roce 1636 z podnětu, který nastal v říši na sjezdu kurfistů v Regensburgu v Řezně, kam Slavata jel v doprovodu Ferdinanda II. A Ferdinanda III., který tam byl zvolen králem Svaté říše římské. Tam se mu dostal do ruky rukopis Jindřicha Matyáše z Turnu, jedné z vůdčích postav Českého stavovského povstání, kde obhajoval právo stavu na defenestraci, což Slavata jako oběť té defenestrace jaksi velmi nelibě nesl a rozhodl se, že nabídne svůj pohled na dění v království českém na počátku 17. století. To učinil v prvních 2 knihách toho svého rukopisu. Ty první 2 knihy mají celkem 10 dílů. Jsou to události z let 1608 až 1619, kdy Slavata už byl členem české politiky, aktivně se na ní podílel, byl členem důležitých jednání a vlastně nabídl jako zpětný pohled na to, jak on vidí ty události, kterým tehdy došlo. Nicméně už na konci, když to dopisoval, na konci těch 30. let, se rozhodl i nakonec pod impulzy, zejména zase z jezuitského prostředí, v tom, že by si pokračoval v tom svém pojednání a proto ve 3. a části 4. knihy opět v reakci na Turna se rozhodl vylíčit starší české dějiny do nástupu Habsburků, do roku 1526, jednak proto, aby obhájil dědičnost českého královského trůnu, oproti tvrzení stavům, že český král musel být volen a že oni měli právo se jaksi nespokojeného, nebo krále s nímž byli nespokojeni, zbavit. To je jedna Slavatova teze. A druhá teze, že království české bylo tradičně katolické. Už od prvních knížat, už od 7. století bylo věrně katolické. On tam vychází jména z kroniky české Václava Hájka z Libočan, kterého doslova opisuje. Slavata není nějak originální. Slavata není úplně jako nějak originální, ale je rozhodně narrativní. A na to potom se rozhodl navázat právě v té 4. knize až potom do konce svého života vylíčením dějin vlastně Evropy, Uhry, říše, Anglie, Osmanská říše, Francie, Itálie, rakouské země, Nizozemsko, ba i dokonce Středomoří, vždycky po roce až do roku 1592, kam v tom svém, v roce 1652, kdy zemřel, tedy stihl dojít. No. Ten Slavatův rukopis je velmi pozoruhodné dílo,
dosud jako neúplně interpretované, které patří, řekněme, nejsou to žádné paměti, nejsou to žádné osobní vzpomínky, že on by tam třeba vystupoval v první osobě jednotného čísla, nebo i ve třetí osobě jednotného čísla, jak někdy se dělalo, ale je to skutečně to, čemu dneska říkáme konfesní dějepisectví, kdy ty jednotlivé náboženské tábory se vlastně identifikují i historicky a sepisují jejich příslušníci vyprávěcí texty, kroniky, anály, legendy, které se soustředí na náboženskou linii výkladu dějin. Ta víra je tam skutečně jako klíčový dějotvorný prvek a jak si potvrzují tím identitu té svojí skupiny a vymezují se vůči těm náboženským protivníkům. Takže Slavata, to historické spisování, samozřejmě napsal jednak z toho důvodu věroučného, aby obhájil svou příslušnost ke katolictví, tradici katolictví, spásnostnost katolické víry a současně to, co je tam jako velmi přítomné, hlavně v těch pasážích ze 16. století, protože on se dostal do roku 1592, nikoliv do své přítomnosti, tak je řekněme, adorace habsburského rodu a jednotlivých členů dynastie, jímž sloužil on sám a i jeho hradečtí předkové. Tak, to už je z mé strany úplně všechno. Omlouvám se, že jsem hodně přetáhl a děkuji za vaši pozornost.